Kateřina Spenská, i přesto, že v přípravě nemá tolik času na věnovat se koním a přípravě soutěže nebo soutěžního ježdění, přesto podívejte, jak perfektně ovládá čtyřku. Moje nejzazší vzpomínky na tuto dámu na kozlíku jsou z Tatranské Lomnice, kdy jako 16letá startovala, tehdy ještě to muselo být s povolením rodičů, protože jako 16letá nemohla startovat v oficiální soutěži, tak v Tatranské Lomnici po podpisu svých rodičů startovala.